na zajímavé mobilní hry, určitě mrkněte na kanál HonzyGames.cz, zanechte tam odběr a like. Pokud vás zajímají fantasy knížky, tak se podívejte na kanál knihomol.cz. Také tam můžete dát odběr i like. Oba dva kanály budete mít dole v popisku videa. Také tam budete mít odkaz na můj Twitter, Madlibs a ostatní moje sociální sítě. Užijte si video. Zamaskovaní youtuberi. Hej ty, ty jsi ten youtuber Honzyžák, ale já bych chtěl vidět, jako jak vypadáš, protože když jsi zamaskovaný, tak jako se mi to moc nelíbí. Ale kámo, to já nechci, abys viděl, jak vypadám. Takže bye bye. Mezi nejznámější zamaskované youtubery české scény patří Nayfake, Gamer, nebo třeba Syriakary, a nebo třeba já samozřejmě ne, ale jsem taky zamaskovaný. A v dnešním videu vám řeknu můj názor na zamaskované youtubery. Zamaskovaní youtubery. Teďka hodně se rozjelo téma zamaskovaní youtubery na Nayfakea. A na Nayfake si přidal nový banner, na kterém můžete vidět, kde je jeho fotka zamaskovaná a pak je tam nějaký člověk. Já si nemyslím, že ten člověk bez masky je on. To ale není hlavní. Pak se tam nachází také datum 14.7.2020. Co to je za datum? Co to znamená? Mimochodem v to datum má narozeně můj kámoš, ale to je úplně jedno. Co to datum znamená? Co to je? To je záhada, která teď otřásá celou Českou republikou v podstatě. Proč lidi chtějí vědět, jak ten daný člověk vypadá? Je to prostě, mají prostě takový pocit, že já ho sleduju, ale vlastně ani nevím, koho sleduju, kdo to vlastně je, jak ten člověk vypadá, kdo to vlastně je. Proto máme to nutkání pořád mu psat do komentářů, ať se odhalí, pořád se snažit, aby se odhalil. Tím pádem toho člověka spamujete komentáři, které ho akorát štvou a prostě ty komentáře ignoruje, protože když ten člověk prostě nechce, tak nechce. Já jsem taky zahalený, jo? A já taky nechci, abyste věděli, jak vypadám. Je to hlavně kvůli rodičům, ale i kvůli tomu, že prostě mám to nutkání nechtít se vám ukazovat bez tady těch slunečních brýlí. No, třeba furt všichni, třeba dřív to už je starší kauza, tak si všichni mysleli, že Gamer je nějaký tlustý prase. Tohle měl být Gamer, tohle má být Gamer. Potom se údajně Gamer ukázal na youtuberingu. Většina lidí si myslí, že to je taky lež. Mně je to celkem jedno. A potom, to už byl určitě asi pravý Gamer, ten se ukázal, sice byl otočený a měl kapuci, tak se ale ukázal na dokumentu. Byl jsem youtuber a vypadal tam takhle. Lidi, nesnažte se furt Nayfakea, Gamera nebo Syriakaryho spamovat, aby se odhalil. Když nechce, tak prostě nechce. A je to jeho věc. Nejde o to, jak člověk vypadá, ale o to, jaký má content a prostě tak. Vím, že všichni mají nutkání ho vidět, už jsem vysvětlila proč, to je prostě lidská mysl, to nikdo neovlivní.
Mě by to taky zajímalo. Byl, nebo prostě jsou taky zvědavé, jak třeba ten člověk vypadá. Ale prostě chápu, že on nechce, aby to bylo prostě vidět. Takže nespamujte komentářama, ať se odhalí, akorát jim to přitíží a pak třeba budou mít deprese a skončí na YouTube. To asi ne, ale může to tak dopadnout. To jsem vám chtěl jenom tady takhle říct. Ve čtvrtek se můžete těšit na poděkování za 50 odběratelů. Strašně moc vám děkuju, že jste tohohle čísla dosáhli. Řeknu vám, že tohle čísla jste dosáhli 25. 25.5.2020. Takže bych byl rád, kdyby na mém kanále bylo 60 odběratelů 25.5.2020, teda 26.6.2020, takže přesně měsíc od toho, kdy jsem měl 50 odběratelů. Takže jo, to by bylo fakt všechno, pokud se vám tohle video líbilo, dejte tu like, pokud podporujete můj názor, dejte tu taky like, jestli nemáte odběr, dejte tu odběr a zatím čau.